Takže čau lidi, je tady další video a v tomhle videu jsem si vybral, že ukážu, jak jednoduše prostě otevřít ISO soubory. ISO soubory jsou v nich hry, můžou tam být písničky, fotky. Je to vlastně jakoby CDčko na virtuální mechaniku. Virtuální mechanika je, že si stáhnu ISO soubor, koncovka ISO má, jsou možná jiný. A vyrobím si vlastně takovou virtuální mechaniku, no to už jsem říkal. Vložím si tam ten obraz, přiřadím si ho tam a vlastně mě to jede, aniž bych musel mít prostě CDčko. Na ty hry je to výborný. Mám na to takovýhle výborný program, Power ISO. Odkaz bude v popisku na stáhnutí, je to zadarmo, myslím zkušební. A pak se to dá normálně zakoupit, já teďko přesně si pamatuju cenu, a už to mám dlouho. Mám to na 8. A běhá mi to superově, takže Power ISO se to jmenuje, tady ho vidíte. Takže si otevřeme Power ISO. Vypadá ten program takhle. Tady to prostě nic není, to se nějak jmenuje, teďko to nic, no. Takže si dám otevřít. Ne, nechám to být. Otevřu si ten soubor, jak jste viděli. Udělám to ještě jednou, protože tam to bylo takový podělení. Otevřu si ISO. Takhle Power ISO, ten program. Dám otevřít, najdu si soubor. A tady to všechno si můžu, když jsou to fotky, písničky nebo takovýhle, tak si to můžu extrahovat do nějaký složky, dělá se to takto, nebo tady tudy. Buď všechno, nebo zvolený. To já ale nechci, já chci virtuální mechaniku, protože to je hra. Takže, takhle to mám, a tady jak je přiřadit, tak tady to ne, tak tady si kliknu na přiřadit a tady si můžu nastavit počet jednotek, já jich mám 6, ale můžete si jich tam dát až 23. To jsem teda ještě neviděl jako 23 jednotek, no dobrý. Takže vyberu si třeba F a dám přiřadit obraz. Tady to zase, to je stejný, jo? To chce ještě potvrdit, jestli to je fakt ono. Tak, teďko si tam do toho vlezu. A teďko tady na F to mám, to GTA San Andreas. Teď to je za virtuální mechanika. Rozkliknu a už by to jelo instalaci, už je to prostě jako exe soubor takhle na tom CDčku. No, takhle. A už by mi to jelo, už by se to instalovalo. Takže ukážu to ještě jednou. Mám tady hru, to je klasika, otevřu si program. Dám otevřít, najdu si ji. Buď dám extrahovat, takto. A když je to hra, tak dám přiřadit obraz. Vyberu znova. Kouknu se, jestli tam je. A jo, je tam. Všechno to maká, takže je to perfektní. Takže takhle si jednoduše si prostě můžete spustit takovejhle ISO soubor, je to podobně jako torrent, jako odvírání, nebo takový crackování a takový. Takže torrenty se odvírají podobně, tady přesto sice ne, to je ISO. A je to jednoduchý, já jsem tady to prostě, podle logiky jsem to tady si našel, jo. Takže takhle, odkaz na stažení bude v popisku. A kdo bude chtít, jako, když se mu ten program bude líbit, můžete si to dokoupit, samozřejmě v tom jako není žádný problém. Tu licenci na to a pak už to prostě normálně jede a tak. Možná se dá, pardon, to je. Takže takhle by to bylo hotový. Říkám ještě poslední Power ISO program, odkaz v popisku. Takže já se s váma loučím. To je z dnešního videa vše a dejte lajky, odběry, jestli se vám video líbilo. Čau.